továrna Liba. Říkáme jí fabrika a napůl tady žijeme, napůl tady bydlíme. Chodím sem téměř denně a to moje srdce tady tluče s produktem, s africkým brokátem a hlavně s biznesem, s obchodem. Důležitá je historie. My nejsme otcové zakladatelé firmy, ale průmyslová textilní tradice je tady na Broumovsku více než 150 let. A předchůdcem Weby byla firma Schroll & Söhne. Jsme v Sudetech, čili čeština až po roce 1945. Přichází doba africká. Jako teď to nemyslím geologicky, ale ekonomicky. Afrika, kromě toho, že ve vědomí nás všech je kontinent bídy, nemocí a korupce, tak na druhé straně to je kontinent, který po Asii roste ze všech nejvíc a jsou tam obrovské příležitosti. My máme za sebou desetiletí strategické orientace na Afriku a za tu dobu jsme tam zvýšili vývoz 4x z hodnoty 430 milionů v roce 2002 na hodnotu 1 900 000 000 v roce 2012. Jdeme do tkalcovny a připravte se na pořádný hluk. My jsme vlastně dospěli k takovému strategickému rozhodnutí, že chceme vstoupit na tyto trhy a že chceme konkurovat ne Číňanům, ne Indům, ne Pakistáncům, ale Němcům, Rakušanům a Švýcarům. To rozhodnutí padlo v roce 2002, samozřejmě zatím spousta investic, spousta technologického učení, takže takhle se to narodilo. Bylo to naprosto vědomé rozhodnutí, strategické rozhodnutí, kde jsme řekli, že právě tyhle linii dáme prostor a dali jsme jí takový prostor, že dneska 90% našich tržeb je Afrika. No a tady se blížíme k tomu našemu, k té naší síle a k té naší lásce. A to jsou africké brokáty nejrůznějšího provedení a nejrůznější fazon, jak od naprosto klasických, tak jak to v té Africe skutečně nosí. To mu říkají Grand Boubou nebo Akbáda se to nazývá česky. A oni jsou v podstatě dědici toho římského dívání. Určitě vám to připomíná togu. To, co je nádherné na tom našem podnikatelském konceptu, je, že je úplně jiný než cokoliv, co známe jak z textilu nebo mimo textil, a to jak tím produktem, tím africkým brokátem, tak těmi trhy. Je to pořád fascinující příběh.